Pes štěká na rakvi během pohřbu. Když se muž zeptá proč, kněz zneklidní a pes přeruší pohřeb tím, že začne štěkat na rakev. Když se muž zeptá na důvod, kněz znervózní a pak tento muž odhalí šokující tajemství. Byl zamračený den a obloha se zdála být stejně smutná jako všichni přítomní na hanině pohřbu, kteří byli v naprostém tichu. Někteří lidé drželi kapesníky, zatímco jiní s očima plnýma slz vzpomínali na každý šťastný okamžik, který s ní sdíleli. Vítr tiše foukal a šustil listím stromů, jako by sama příroda vzdávala poslední hold. Náhle ticho přerušil nečekaný zvuk. Byl to Duke, Hanin věrný pes. Začal nepřetržitě štěkat. Nebyl to jen tak ledajaký pes. Vždycky byl Haniným nerozlučným společníkem. A teď tam, přede všemi, upíral Duke svůj pohled na rakev. Jeho štěkot byl stále hlasitější a naléhavější. Lidé se na sebe překvapeně a znepokojeně dívali. Co to vidí? Šeptali si. Někteří vypadali rozrušeně, přecházeli sem a tam, ale nedokázali odvrátit zrak. Vévodův štěkot jen zesílil, jako by se snažil před něčím varovat. Duke byl chytrý pes a všichni ve vesnici to věděli. Jeho sláva přesahovala náklonnost, kterou vzbuzoval. Zdálo se, že má citlivost, která přesahuje lidské chápání. Některé děti, když ho tam viděli, začali cítit mrazení v zádech a vzpomněli si na všechny ty strašidelné příběhy, které slyšeli o psech, kteří dokázali vycítit věci, které my lidé ne. Co se jim Duke snažil sdělit? Bylo jasné, že něco ví, něco, co zneklidňovalo i dospělé, ale nikdo se neodvážil zeptat nahlas, s očima upřenýma na konkrétní bod. Jeho chování naznačovalo, že na tom místě není něco v pořádku. V tu chvíli se k vévodovi začali přibližovat někteří dospělí a snažili se ho uklidnit. On však nepřestával štěkat a pohled upíral přímo na rakev. V jeho postoji a téměř hmatatelném odhodlání bylo něco, co přimělo zaváhat i ty největší skeptiky. Atmosféru naplnila zvědavost a brzy chtěl každý pochopit, co se snaží říct. Otec Michael, který stál vpředu blízko rakve, si všiml, že všechny oči se teď upírají na něj a na psa. Duke se snažil ovládnout své rozrušení, zhluboka se nadechl a gestem vyzval lidi, aby se zase uklidnili. Ale štěkání nepřestávalo. S chabým a nepříjemným pokusem o úsměv. Kněz si uvědomil, že se odehrává něco zvláštního a Dukeův pohled jakoby naléhal, aby nikdo nepřehlížel, co se děje. Kněz se rozhodl oslovit Duka mírným hlasem. Snažil se na psa promluvit slovy. No tak Duku, uklidni se, tady je všechno v pořádku. Ale i tak Duke dál štěkal, jako by se snažil varovat před něčím strašným, co nikdo neviděl. Kněz opatrně natáhl ruku, aby psa pohladil po hlavě, ale Duke se odtáhl a vydal ze sebe tiché zavrčení. Aniž by odtrhl oči od rakve, kněz se začal potit, otíral si čelo a rozhlížel se kolem sebe, vědom si toho, že všichni v kostele sledují každý jeho pohyb. Je to jen pes, řekl s nervózním smíchem a snažil se přimět lidi, aby se soustředili zpátky na obřad. Ale i on se v hloubi duše zdál nesvůj, skoro jako by cítil, že je ve hře něco většího, něco, co Duke trvá na odhalení. Někteří lidé si všimli, že se kněz vyhýbá pohledu přímo na rakev, jako by nechtěl vidět to, co se zdálo, že vidí Duke. Ví snad něco? Zašeptala podezřívavě jedna starší žena své kamarádce vedle sebe. Ostatní začali cítit zvláštní chlad, jako by tam bylo něco neviditelného a nevysvětlitelného. Děti, zaujaté a trochu vyděšené, se přiblížili k rodičům a pevně je sevřeli za ruce. Otec Michael si uvědomil, že neklid jen roste, zvýšil pevně hlas a požádal. Prosím, odveďte někdo psa ven. Ale Duke odmítal odejít. Zůstal tam, neústupný, štěkal a zíral na rakev, jako by měl předat naléhavou zprávu a tajemství, místo aby se rozptýlilo, mezi účastníky pohřbu jen rostlo. Uprostřed toho všeho byl muž, kterého nikdo dobře neznal. Někdo, kdo se zdál být mimo a přesto dokonale připravený být svědkem toho, co se mělo odehrát. Jmenoval se David, cizinec, který nedávno přijel do vesnice, ale který z nějakého důvodu choval k Haně zvláštní náklonnost. I když ji David hluboce neznal, měl všímavou povahu a nepokojnou zvědavost. Řešení záhad bylo vždy jeho vášní a když si všiml Dukova neobvyklého chování, okamžitě vycítil, že něco není v pořádku. Podíval se na Duka a pak na rakev.
Uvědomil si, že pes neštěká bezdůvodně, vstal, pomalu si upravil kabát a přistoupil ke psovi. Všechny oči se k němu zvědavě otočily a přemýšleli, co ten záhadný muž, kterého sotva znali, udělá. Ahoj, příteli, zamumlal David a přikrčil se vedle Duka. Co se nám snažíš ukázat? Když uslyšel Davidův klidný hlas, Duke na chvíli přestal štěkat, jako by hodnotil muže před sebou. Oči mu zářily, byly plné inteligence a směsice strachu a naděje, jako by prosil o pomoc. David si všiml intenzity toho pohledu a pak obrátil pozornost stejným směrem jako pes a upřel oči na rakev. Po zádech mu přeběhl mráz, jako by ho něco nutilo odhalit, co se tam skutečně děje. Lidé v kostele si začali šeptat, zmatení a zaujatí. Nechte toho psa na pokoji, řekl jeden z mužů ve snaze přerušit tu chvíli, ale David jen zavrtěl hlavou a odpověděl. Myslím, že se nám Duke snaží něco říct. Dál upřeně hleděl na rakev a dodal. A možná bychom měli bez dalšího váhání naslouchat. David přistoupil k Dukovi ještě blíž a tichým tónem řekl. Pojď, chlapče, ukaž mi, co tě trápí. Duka mírně zavrtěl ocasem, jako by pochopil, že mu David chce pomoci. Pak přestal štěkat, začal očichávat zem a opatrnými kroky se blížil k rakvi, skoro jako by Davida vedl k tajemství, které zná jen on. Když se David s Dukem přiblížili k rakvi, sousedé si mezi sebou začali šuškat o legendárním sithském smyslu zvířat a vzpomínali na příběhy psů a koček, kteří údajně vycítili přítomnost, nebezpečí nebo dokonce nadpřirozené události dřív, než si jich všiml člověk. Dukovo znepokojivé chování všechny znervózňovalo a David navrhl, že pes možná vnímá něco lidským očím neviditelného. Atmosféra stěžkla a lidé mlčky přemýšleli. Mohl Duke vidět něco nadpřirozeného, nebo se kolem Haniny smrti skrývalo ještě hlubší tajemství? Otec Michael, zjevně nesvůj, si začal uvědomovat, že se mu situace vymyká z rukou. Zhluboka se nadechl, upravil si kazajku a vážně se rozhlédl kolem sebe. Pevným krokem došel do středu kostela a zvedl ruce s prosbou o ticho. Prosím všechny, aby se uklidnili, řekl hlasem, který se snažil o pevnost, ale mírně se chvěl a prozrazoval jeho nervozitu. Jsme tu, abychom vzdali poslední poctu Haně, někomu, kdo nám byl všem tak drahý. Kněz se pronikavě podíval na Davida, který stále stál vedle vévody a snažil se rozluštit, co mu chce pes ukázat. Je nevhodné, pokračoval kněz, teď už hlasitějším tónem, aby sem někdo přišel a způsobil rozruch v tak choulostivé chvíli. Někteří lidé v kostele přikyvovali, ale ostatní se na kněze dívali se směsicí nedůvěry a zvědavosti. Proč se zdál tak nervózní? Proč tak toužil tuhle situaci ukončit? Pak kněz ukázal přímo na Davida. To, co děláš, je neúcta k Haně. Prohlásil hlasitějším a ostřejším tónem. Nech toho psa na pokoji a přestaň všechny rozptylovat těmi hloupostmi. David, který cítil tíhu knězových slov, zůstal neoblomný. Něco na knězově neústupnosti. Ta přehnaná naléhavost uklidnit situaci jen zvýšila Davidovo podezření. Vedle něj Duke vydal tiché zavrčení, jako by se mu knězův tón také nelíbil. Kněz si uvědomil, že se přestává ovládat a naléhal téměř prosebně. Prosím všechny, nedovolte, aby byla Hanina památka pošpiněna tímto chováním. Vraťme se k našemu původnímu záměru. Modlit se za její duši a za její věčný mír. Ale mnohým přítomným se zdál mír vzdálenější. S každým dalším okamžikem zněla knězova slova plná obav. Ale pro ty, kteří ho pozorně sledovali, vypovídal pot na čele a mírný třes v rukou o něčem jiném. Na místě se rozhostilo tíživé ticho a všichni s napětím čekali, jaký bude Davidův další krok. Než budeme pokračovat, nezapomeňte zanechat like a přihlásit se k odběru kanálu, pokud máte rádi Aen a srdcerivné příběhy. David vycítil knězovo rozladění a jeho zoufalou snahu co nejrychleji ukončit rozhovor. A tak se rozhodl položit otázku, kterou se všichni báli slyšet. Pevným hlasem a s pohledem upřeným na kněze. Zeptal se otce Michaela, jak přesně zemřela Hana. V kostele to zašumělo, šumění zesílilo a někteří lidé si vyměnili pohledy. Otec Michael, překvapený Davidovou odvahou, rozšířil oči a viditelně se zachvěl. Už všem řekl, že Hana zemřela, pokojně spící ve své posteli, ale v tu chvíli se Davidova otázka rozlehla kostelem jako kámen vhozený do klidného jezera
a vyvolala vlny nejistoty. Co tím myslíš? Jak zemřela? Odpověděl kněz, nyní zjevně obraným tónem. Sám jsem ji našel v její posteli. Odešla v klidu spát, zemřela ve spánku. Opakoval, téměř jako by se snažil přesvědčit sám sebe. David se nenechal odradit. Udělal krok vpřed a pokračoval. Ale proč byla Hana sama a proč jste ji našel jako první? Nepřipadá ti to trochu divné? Šum mezi lidmi zesílil, směs zvědavosti a neklidu se šířila po celém kostele. Děti s očima do kořán sledovali, aniž by plně chápali, co se děje, zatímco někteří dospělí si mezi sebou šeptali, čímž atmosféru ještě více napínali. Tvář otce Michaela zrudla a jeho rysy ovládl výraz sotva skrývaného hněvu. Pevně dupl nohou, čímž všechny přiměl znovu stichnout. Tohle je absurdní, vykřikl hlasem, téměř křikem. Vyvoláváte rozruch během posvátné chvíle. Znevažujete památku tak milované ženy. Ukázal třesoucím se prstem na Davida, přikázal. Okamžitě odtud odejděte, vy i ten pes. Jeho hlas držel autoritu, ale v každém slově byla patrná nervozita. Už od vás na tomto místě nestrpíme ani slovo. David na okamžik zaváhal, ale pak vedle něj Duke silně zaštěkal, skoro jako by kněze vyzýval a dodával Davidovi impuls, který potřeboval, aby pokračoval, jako by si David v reakci na propuštění uvědomil, že se dotkl něčeho důležitého. Něčeho, co kněz zjevně nechtěl, aby někdo odhalil. Přesto věděl, že v tu chvíli nemá jinou možnost. Pomalu se otočil, uchopil Duka za límec a s posledním zdorovitým pohledem na kněze začal odcházet ke dveřím. Když šum mezi přítomnými zesílil, všichni byli zmateni tím, co se právě stalo před kostelem. David za sebou cítil tíhu zvědavých a podezřívavých pohledů komunity, ale nemohl to všechno nechat jen tak za sebou. V záhadě obklopující Haninu smrt bylo něco hlubokého a temného a silná předtucha ho hnala kupředu. Zdálo se, že Duke tento pocit sdílí, nadšeně vrtěl ocasem, jako by byl připraven na všechno, co ho čeká. Pojď, kamaráde, David zašeptal psovi. Myslím, že tady toho musíme hodně odhalit. A s tím se pustili do průzkumu hřbitova. Procházeli mezi stromy a starými náhrobky, foukal studený vítr, který roztančil listí a vydával zvuk, který připomínal šepot. V tom znepokojivém tichu se David rozhlížel kolem sebe a byl si stále jistější, že tohle místo skrývá něco tajemného. Duke neklidně očichával zem, jako by hledal něco konkrétního. Veden téměř nadpřirozenou intuicí, zdálo se, že přesně ví, kam má jít. Rozhodnutý sledovat stopy, dospěl David k závěru, že prvním krokem je dozvědět se více o Hanině životě. Zamířil k jejímu domu, malé kamenné budově na okraji lesa, obklopené zahradou, která se zdála zapomenutá časem. Když dorazil na místo, našel dveře odemčené, jako by někdo ve spěchu odešel a zanechal po sobě víc otázek než odpovědí. Po vstupu do domu David ucítil, jak mu přeběhl mráz po zádech. Místo bylo pokryté prachem, ale všiml si, že některé předměty byly zřejmě nedávno přemístěny a vedle něj čenichal Duke. David začal prozkoumávat každý kout, otevíral zásuvky, prohrabával se papíry a dokumenty. Tehdy našel na starém stole malou dřevěnou krabičku. V ní byly dopisy a fotografie, všechny zažloutlé stářím. Když si dopisy pročítal, uvědomil si, že si Hana nechala mnoho tajemství. Texty se zmiňovaly o tajných schůzkách a rozhovorech, které vedla s lidmi mimo vesnici, ale teprve, když našel jeden konkrétní dopis, rozbušilo se mu srdce. Byl psaný rukou Hany. V dopise se zmiňovala o otci Michaelovi a prozrazovala, že o něm zjistila velmi závažné věci. David si vyměnil pohled s Dukem, který vypadal neklidně, jako by tušil, že se blíží k něčemu důležitému. Pokračoval v pátrání a našel malý klíček přilepený na zadní straně jednoho z rámů na stěně. Co tenhle klíček otevírá, zamumlal si pro sebe. Duke vydal krátký štěkot, jako by Davida povzbuzoval, aby pokračoval. Vedle klíče byla fotografie. Na ní Hana stála vedle otce Michaela a v pozadí byl kostel. Davida však nejvíc zaujal detail ve spodní části snímku. Malá kovová krabička totožná s tou, kterou Hana popisovala ve svých dopisech, kde se zmiňovala, že kněz ukrývá peníze. Jsme na správné stopě. Duke David pohladil psa. Jestli se nám Hannah snažila o knězi něco říct, možná je tenhle klíč tou správnou odpovědí. David pocítil vlnu odhodlání.
S malým klíčkem v ruce a s dukem po boku věděl, že pravda je blíž než kdy dřív. Teď musí zjistit, co kněz skrývá, a k tomu bude muset prohledat každý kout vesnice. A co ty? Myslíte si, že David dělá správnou věc? A co byste na jeho místě udělali vy? Zanechte svůj názor v komentáři a nenechte si ujít konec tohoto příběhu, který slibuje překvapení. S klíčem v ruce se David cítil blíž k rozluštění záhady, než kdy dřív. Společně s Dukem se rozhodl vrátit do centra vesnice, kde by mohli pokračovat ve vyšetřování. Město se zdálo být klidné, ale David cítil, že za tím klidem se skrývá něco temného. Potřeboval pochopit, jaká tajemství Hannah skrývala a co přesně věděla o otci Michaelovi. S touto myšlenkou se David vydal do městské knihovny, starého místa plného police zaprášenými knihami a starobylými dokumenty. Začal pátrat po čemkoliv, co by mohlo spojovat Hannah a otce Michaela s něčím neobvyklým. Po nějaké době hledání našel staré fotoalbum města. Při listování stránkami viděl David fotografie z komunitních akcí, náboženských slavností a nakonec sérii fotografií Hannah. Jedna z nich okamžitě upoutala jeho pozornost. Byl to snímek Hannah vedle otce Michaela, ale nejvíc ho zaujal výraz její tváře, znepokojený výraz. Skoro jako by věděla něco, co ji hluboce děsí. Co ruka objevila? Nevypadala šťastně. Vypadala ustaraně. V tu chvíli si David všiml detailu, kterého si na okrajích fotografie téměř nevšiml. Malé kovové krabičky, stejné, jakou viděl na fotografii nalezené v Hannině domě. Hnán zvědavostí se David vrátil do jejího domu, rozhodnutý sledovat stopy až do konce. V domě pokračoval v pátrání po dalších důkazech a za starým závěsem našel skrytou skříňku. Uvnitř objevil zápisník, Hannin deník. Stránky byly plné poznámek, které se zdály být neuvěřitelně důležité. David začal rychle číst, s Dukem po boku, jako by pes také cítil, jak ve vzduchu narůstá napětí. Poznámky odhalovaly něco temného. Hannah odhalila síť korupce v samotné církvi. Zmínila se, že otec Michael zpronevěřuje peníze kongregace za zlověstným účelem a tajně hromadí velké částky. David četl každou řádku s bušícím srdcem a hltal každé slovo, že všechny okrádá a využívá důvěry lidí, aby zakryl své zločiny. Hannah napsala na jednu ze stránek. Mezi stránkami deníku našel David obálku s dalšími fotografiemi. Na některých z nich se otec Michael objevoval na tajných místech v kostele a nesl stejnou malou kovovou krabičku. Na jedné z fotografií stál vedle staré sochy uvnitř kostela a krabičku měl vedle sebe v pozici, která naznačovala, že pod posvátnou postavou něco skrývá. Davidovi přeběhl mráz po zádech. Tak to je ono. Zamumlal si k Dukovi skoro pro sebe. Všechno odhalila a proto byla v nebezpečí. Teď David věděl, že musí najít tu kovovou krabičku v kostele. Pravděpodobně se v ní skrývá klíč k pochopení celé záhady. Podíval se na Duka, který vrtěl ocasem, jako by byl připravený na další krok, jako by věděl, že se chystá odhalit něco velkého. Pojď, chlapče, musíme odhalit velké tajemství, řekl David s novým odhodláním. Situace byla vážnější, než si dokázal představit. Se všemi těmi zjištěními se zdálo, že pravda o tom, co se v té malé vesnici skutečně děje, brzy vyplave na povrch. Když držel v rukou Hannin deník, David cítil tíhu každého slova, každého odhalení, jako by nesl břemeno, které se může zvednout jedině odhalením pravdy. Věděl, že se musí vrátit do kostela, na místo, kde se všechna ta tajemství zdánlivě proplétají. S Dukem po boku David kráčel úzkými uličkami vesnice a každý krok v něm stupňoval adrenalin a odhodlání. Byl odhodlaný najít kovovou schránku, o níž se zmiňovala Hannah ve svých poznámkách. Klíč ke všemu byl tam a čekal, až ho odhalí. Když dorazil ke kostelu, David se rozhlédl, aby se ujistil, že ho nikdo nesleduje. Místo bylo ponořené do ticha, dveře byly mírně zavařené a interiér zahalený stíny. Opatrně vstoupil v doprovodu Duka a začal zkoumat. Vzpomněl si na fotografii, kterou viděl. Kovová schránka byla ukryta pod jednou ze starých soch. Pomalou chůzí se David přiblížil k soše světce, umístěné v odlehlém koutě kostela. Kamenná postava jakoby všechny pozorovala vážným, téměř přísným pohledem, jakoby střežila něco důležitého. David poklekl a třesoucíma se rukama začal ohmatávat podstavec sochy, hledal jakoukoliv známku úkrytu a pak to ucítil. Něco tam bylo.
David odsunul malý kousek látky zakrývající podstavec sochy, skrytý ve stínu, a tam byla kovová krabička, o které se Hana zmínila ve svém deníku. Srdce se mu rozbušilo a vyměnil si pohled s Dukem, který zavrtěl ocasem, jako by říkal, že jsme na správné stopě. David držel schránku v rukou a cítil její chladný, těžký povrch. Opatrně otevřel víko a to, co uviděl uvnitř, mu vyrazilo dech. Byly to svazky peněz, všechny srolované a převázané štítky označujícími dary a desátky zboru. Ale to nebylo všechno. Pod penězi byl malý klíček. Zvedl ho a prohlížel si ho v měkkém světle pronikajícím kostelními okny. Byl to klíček. David zamyšleně zamručel. Ale co se jim otevírá? V tom si všiml zažloutlého kousku papíru složeného a ukrytého pod penězi. Opatrně ho vyndal a rozložil. Byla to mapa a uprostřed bylo červeným kroužkem označeno místo. Vedle kroužku byla slova kostelní skladiště. David okamžitě pochopil, že klíč musí otevírat nějaké tajné skladiště v kostele. Tady musela Hana něco objevit. Pomyslel si se směsící strachu a naděje. Věděl, že musí jednat rychle. S klíčem pevně drženým v ruce se podíval na Duka a řekl: Pojďme, chlapče, musíme to skladiště najít. Vstali a společně začali prohledávat každý kout kostela, odhodlání odhalit tajemství, které bylo tak dlouho skryto. David pečlivě sledoval mapu a cítil, jak kostel stále více mlčí, jako by celá budova zadržovala dech. S klíčem a mapou v rukou se s Dukem vydali k místu vyznačenému na papíře. Mapa je dovedla k malým dveřím ukrytým za oltářem, ke dveřím, o jejichž existenci věděl jen málo kdo. Když se k ním přiblížil, Davidovi přeběhl mráz po zádech, vzduch byl chladnější. Tam, oblečený temnou přítomností, jako by se na tom místě uchovávalo něco zlověstného, zasunul klíč do zámku, zhluboka se nadechl a otočil jím. Dveře se skřípěním otevřely a odhalily úzké schodiště vedoucí dolů do temného sklepa. S baterkou blikající v ruce začal David sestupovat po schodech a Duke ho bedlivě následoval, uši měl naladěné na jakékoliv podivné zvuky. Na konci schodiště našli vlhkou, stinnou chodbu. Na konci chodby se mihotalo slabé světlo, které vrhalo na kamenné stěny nerovnoměrné stíny. Pak David zaslechl zvuk cinkání pohybujících se řetězů. Hana, zavolal šeptem, ale slyšel jen ozvěnu vlastního hlasu, která se odrážela v prázdnotě. Když vstoupil do místnosti osvětlené jen jedinou žárovkou visící ze stropu, uviděl ji Hannah připoutanou k židli, bledou, ale živou. Hannah David úlevně vykřikl a ona mu slabým hlasem odpověděla úlevou. Davide, ale než k ní stačil dojít, uslyšel těžké kroky. Když se za sebou otočil, zjistil, že otec Michael pevně drží dřevěné prkno a oči mu planou vztekem. Neměl bys tu být, kněz křičel, hlas měl zkreslený vztekem. Říkal jsem ti, že Hanu nikdy nenajdeš. David sotva stačil zareagovat, než se na něj kněz vrhl a pokusil se ho udeřit prknem. Podařilo se mu uskočit, ale rána ho škrábla, takže ztratil rovnováhu a ve snaze se bránit upadl na zem. Zvedl ruce a hlavou se mu honila jediná otázka. Jak mohl kněz něco takového udělat? Bylo to nepředstavitelné. David si nikdy nepředstavoval, že by otec Michael, někdo, kdo měl stělesňovat mír a dobrotu, mohl být tak násilnický. Když ho kněz uviděl na zemi, připravil se znovu udeřit. Ale Duke bez váhání vyrazil zuřivý štěkot, vrhl se na kněze a zabořil mu zuby do nohy. Knězův bolestný výkřik se s vypětím všech sil rozlehl stěnami sklepa. Snažil se Duka setřást, ale pes ho nepustil. Kněz, odhodlaný v zoufalství ochránit svého přítele, upustil prkno a začal se kulhající a volající o pomoc pokoušet o útěk. David se rychle postavil na nohy, srdce mu bušilo a rozběhl se za ním. Nemůže mu utéct, pomyslel si. Věděl, že pravda musí vyjít najevo. S Dukem stále v patách otce Michaela se dostali na ulici, kde hluk rozruchu už vylákal obyvatele z jejich domovů. Lidé šokovaně přihlíželi, když viděli otce Michaela, muže, který měl být respektován a ctěn, zapojeného do zoufalého zápasu s Davidem, zatímco Duke ho držel pod kontrolou. Využil okamžiku, David zvýšil hlas a zakřičel: Stůj! Všichni musí slyšet, co se skutečně stalo. Všichni musí znát pravdu. Když se kněz snažil vyprostit, David rychle vysvětlil, co odhalil. Přikryl krabici s ukradenými penězi.
Hanin únos a skryté zločiny otce Michaela. Šok se rozlil po tvářích vesničanů, kteří jen stěží věřili tomu, co slyšeli. Zoufalý otec Michael se pokusil utéct, ale Duke ho pevně držel na místě, dokud se k němu nepřiblížilo několik vesničanů, aby mu pomohli ho zadržet. Když byl kněz konečně zadržen, David věděl, že je čas předložit důkazy. Odvedl skupinu zpět do kostela a stále se třesoucíma rukama přede všemi otevřel kovovou schránku. Vesničanům se rozšířily oči při pohledu na zpronevěřené peníze a mapu k tajnému skladu, kde kněz ukrýval svou nezákonnou činnost. Nezbyly žádné pochybnosti. Pravda byla konečně odhalena. David pak všechny odvedl do skladu, kde stále vyděšená Hana čekala na své propuštění. Na její tváři byla patrná úleva a vévoda, který vycítil, že jeho mise je splněna, radostně zavrtěl ocasem. Když byl otec Michael znehybněn a důkazy jeho zločinu byly na očích, zdálo se, že záhada je konečně vyřešena. Celá vesnice byla v šoku, ohromena odhalením, ale David věděl, že otec Michael není někdo, kdo by se snadno vzdal. Zatímco vesničané diskutovali o tom, co dál, kněz v zoufalství využil chvíle nepozornosti a s výrazem hluboké nenávisti se mu podařilo vymanit se z rukou těch, kteří ho drželi. Otec Michael rychlým a zoufalým pohybem popadl ze země kus dřeva a rozběhl se k Davidovi. Oči mu hořely vztekem a hlasem plným zášti křičel: "Ničemu nerozumíš, nikdy ses do toho neměl plést." David byl zaskočen pohledem na kněze Advance se zdviženým dřevěným prknem, připraveného udeřit. Na okamžik byl ochromen, jeho mysl se snažila zpracovat surrealistický výjev kněze jednajícího s takovým násilím. Ale než mohl úder dopadnout, Duke se mohutným skokem vrhl do akce. Pes se zakousl otci Michaelovi do nohy a vyrval z něj výkřik bolesti, který se ozýval ulicí. Kněz padl na zem a mrštil sebou, aby se od psa osvobodil. Zatímco se David, vzpamatovávající se z prvotního šoku, běžel na pomoc, snažil se kněze od vévody odtrhnout a oba se nakonec váleli na zemi v intenzivním zápase, přičemž vzduch naplňovali výkřiky a štěkání. Zoufalému otci Michaelovi se na krátký okamžik podařilo od vévody odpoutat a začal kulhavě utíkat směrem k hlavnímu náměstí vesnice. Vévoda se však nevzdával. Odhodlaně pronásledoval kněze, hlasitě štěkal a rychle ho dohnal uprostřed náměstí. Dalším skokem Duke srazil otce Michaela k zemi a zabránil mu v útěku. Sousedé, kteří se teď shromáždili kolem, nevěřícně sledovali scénu. Nikdo si nedokázal představit, že by se otec Michael, muž, který měl symbolizovat dobro a víru, ocitl v tak ponižující a zoufalé situaci. David přistoupil k davu, stále ještě popadal dech a začal podrobně vyprávět o všem, co objevil. Lidé pozorně poslouchali, když vyprávěl o tajemstvích, která Hana odhalila. David vysvětlil, že Hana zjistila, že otec Michael zpronevěřuje dary kongregace a používá peníze na něco skrytého. Také se podělil o to, jak kněz zorganizoval Hanin únos, aby jí zabránil mluvit pravdu. Někteří vesničané šokovaní tím, co slyšeli, pomohli otce Michaela zadržet. Zatímco David, odhodlaný dokázat, že mluví pravdu, je vedl zpátky do kostela. Tam držel malou kovovou krabičku a pevně cítil nejen tíhu jejího obsahu, ale i tíhu pravdy. Pravdy, kterou se chystal přede všemi odhalit. Otevřel krabičku a ukázal hromádky peněz uspořádané a označené jmény věřících, kteří přispěli. Mezi lidmi, kteří si mezi sebou šeptali, se rozhostil šok, když spatřili důkaz knězova zločinu. Pak David ukázal nalezený klíč a vysvětlil, že vede do tajného skladiště v samotném kostele. S davem, který ho následoval, je zavedl do skladiště, kde byla připoutána stále ještě slabá Hana. Když ji tam uviděl živou, všemi projel povzdech úlevy a překvapení. Hana, vyčerpaná, ale s úlevou, nemohla uvěřit, že je v bezpečí. Duke, věrný pes, se k ní rozběhl a radostně vrtěl ocasem, jako by věděl, že jeho kamarádka je nyní v bezpečí. Scéna byla dojemná a všichni ji sledovali s dojetím a úlevou, když viděli Hana zpátky a věděli, že pravda vyšla najevo, byla odhalena. Otec Michael se snažil ospravedlnit, ale nikdo nechtěl slyšet jeho výmluvy. Komunita, kdysi oddaná a důvěřivá, teď jasně viděla, kdo ve skutečnosti je. Na knězových slovech už nezáleželo, protože všichni viděli pravdu na vlastní oči.
David s Dukem odhalili temnou stránku někoho, koho by nikdy netušili. Když byl kněz konečně zadržen v komunitě, která ovšem věděla, záhada byla vyřešena a spravedlnosti bylo učiněno zadost. Hannah se dojala, poděkovala Davidovi a Dukovi za to, že riskovali vše, aby ji zachránili, a odhalila pravdu. Otce Michaela odvezla policie, zatímco vesnice, stále ještě v šoku, se začala znovu budovat na nových základech transparentnosti a důvěry. Obyvatelé, nyní si vědomi temných tajemství, která byla skryta, se sjednotili, aby místo proměnili v místo pravdy a poctivosti. David, který tolik riskoval, aby odhalil pravdu, se rozhodl ve vesnici zůstat. Rozhodl se pomáhat Haně při zotavování, stal se součástí komunity a našel zde nový smysl života. Davidovo přátelství a odvaha se dotkli všech a stal se neodmyslitelnou součástí tohoto místa. Duke, věrný společník, byl oslavován jako skutečný místní hrdina. Děti se kolem něj shromažďovaly, dospělí ho hladili a celá vesnice uznávala roli psa při vynášení pravdy na světlo. Spojení obětí a statečností našli obyvatelé vesnice nový začátek s obnoveným duchem a odhodláním k pravdě, které je posílí do budoucna. Děkujeme vám, že jste video dokoukali až do konce. Pokud se vám příběh a statečnost Duka a Davida líbily, nezapomeňte zanechat like, přihlásit se k odběru kanálu a podělit se o své názory v komentářích. Vaše účast je pro nás velmi důležitá